Pane Jilku, dá se po takovém výkonu vůbec něco vyčítat hráčům? Tak určitě, myslím si, že jsme ještě měli být odvážnější víc. Myslím si, že jsme měli být odvážnější v některých situacích. Víc kvality trošku kolem pokutového území. A druhou stranu nemůžu říct plusla, jako co se týče nasazení, agresivity. Nevím, no, mám z toho strašně smíšený pocity, protože Sparta tady vyhraje díky vlastně a nejpracuje se tady vlastně jedinou brankovou příležitost, když nepočítám Benešovu chybu, takže je to strašně jako složitý tohleto hodnotit teď. Vy máte hned několik různých rozestavení, se kterými pracujete. Bylo to dnešní reakce přímo na Spartu? No, tak určitě my jsme vycházeli do toho zápasu s tím, že jsme chtěli eliminovat hlavně tu trojici útočnou Sparty, ať už jakýmkoliv složení. A ve finále se nám to nepodařilo, protože Minčev nám tam vlastně branku dal. V druhé poločas jsme chtěli posunout z té nižší pozice jednoho hráče do vyšší. Hráli jsme 4-2-3-1 už vlastně s velkou mírou agresivity nahoře. Tam se nám to dařilo, měli jsme tam velmi dobrý pasáže. Na druhou stranu zase musím uznat, že Sparta v těch potřebných chvílích byla schopna podržet balón, sklidnit to, nepustila nás na balón, takže ve finále asi zasloužený vítězství, ale říkám, celkovýho pohledu si myslím, že jsme si dneska za ten výkon bod zasloužili. Ten inkasovaný gól přišel v podstatě z ničeho nic, jde na vrub brankáři. Ne, tohle vůbec nebudu hodnotit, to je prostě ta střela možná měla nějaký parametry. Maca mi říkal, že na tom byl, že prostě ten balon před ním skočil. Jo, vlastně opakuje se teďka poslední zápasy pořád dokola, my hrajeme dobře, máme výborný vstupy do zápasu a z první střely na branku vždycky inkasujeme. Ještě se musím zeptat na tu situaci kolem 65. minuty, kde jste reklamovali ruku ve vápně. Jak jste tu situaci viděl? Tak víte, jak to je, emoce prostě tady přichází. Já jsem prostě viděl od našeho hráče do, myslím, že Kairinen tam byl, že ta ruka by nebyla u těla, určitě podle mě nebyla u těla, byla od těla. A teď kluci ze Sparty mi říkali, že snad to se mu to odrazilo od hrudi, pokud to tak bylo, tak je to asi v pořádku.